Tak tady zkusíme, jak to bude s kouřem. Ale když jsem tu sám, tak si to musím dojít pustit kousek dál. Vypadá to dobře. Kouř je naplněný už z výroby, nic jsem tam nenalejval. Ale používat ho nebudu, protože slyšel jsem, že zůstává zamaštěná lokomotiva a koleje, takže to pokoušet nechci. Máme já dlouhý rychlíky, hodně osobní přeprava. Vejdeme se mi sem až 9 rychlíkových vozů do stanice Rakovní, která je zredukována jak do dílky, tak do šířky, do počtu kolejí, ale jsem s ní spokojený.